tak, natočíš si, dáš za hlavu a to neseš. Tak to neumím. Tak jej se. Tak. Za hlavu. Pojedeš. A? Textuje. A jdeš tohle. No, ty se taky máš otočit. Ještě hravo. A vyzval mě od Honzi taťka na to na tanec. Já jsem nemohla. Na tu písničku jsem pracovala od Honzi s taťkou. Ale jak tam jenom není. To je jako seznamová? Nesmí na tebe. To je zrcadlo. No, to je zrcadlo, no. No. Zrcadlo. Tak jo, tak to jsem ráda. Tak já asi musím někde. Tak jo, tak já půjdu s vámi, jestli chcete. Uděláte mi ty hlavy.